Ondro, jaký byl dneska zápas proti Jaroměři? Tak první třetina byla těžká, byl to těžký začátek, jak oni hráli dobře. Dali jsme 4 góly, ty nám to asi rozhodli, no, pak jsme to nějak už tak nějak drželi s nima. Ale ta první třetina oni hráli vůbec špatně, nám tam spadly 3 góly, takový slepený, ale spadly a pak se tak nějak spíš dařilo víc stáv než jim, no. Mm-hmm. Jaký to je vlastně nový soupeři z Královéhradeckého kraje? Je to něco jiného, neznáte je? Jak se připravujete? Tak není moc, jak se připravovat, tak trošku Jaroměr známe, jakož jsme s nima nějaký ty přáteláky odehráli, ale teďka za poslední 2 roky jsme v podstatě s nima nehráli. Je to úplně něco novýho, no. Každý se na to nemůže tak nějak připravit, protože neví, co ho čeká, ale já určitě Jaroměř na tom není vůbec špatně a myslím si, že se trošku jakoby dají dokupy a tak to bude určitě jakoby silnej soupeř pro všechny. Příští zápas Česká Třebová, na co se máme těšit, jak vy se připravujete? No tak určitě se těšit můžou všichni, protože si myslím, že to zase bude dobrý zápas, ale určitě bych chtěl a všichni fanoušky ať dorazí. Si myslím, že je to v tou Třebovou, to je vždycky jako je čistý rychlej hokej, oni jako nejsou nějaký zákeřný a má to jako spát, je to dobrý hokej, můžou určitě lidi ať přijdou fandit, kdo teda může, že jo, samozřejmě, ohledně toho opatření.